Tak a teď tady, vole, teď. To je... Češmarja, vole. Ty jsi gorąco. Zase tady otravoval, vole. Ale cítíme. Hejte, kámo. Já vůbec nevím, co Co to je? dělat. Co to je, vole? To je, Pane vole. kočíte! Čemu to furt? To je Šaďo. to bylo, vole. Ještě umřete, jo? Tady to chodí. Ale neber auto. My jsme v kole. To nefunguje! Tam to nefunguje! Zabil. Počkej na mě. Vaši mám jeden život.